60. let a první vám zahráme anglickou písničku od známé skupiny Beatles. I když v programech máte napsáno, že teď by měl být nějaký Václav Neckář, tak my jsme to vzali podle letopočtu, protože písničku, kterou vám teď zahrajeme, bude z roku 1964. Can't you?
Jen kvůli tobě přestal být stromem.